Gotta reload. Brace for attack. To nevypadá dobře, hele. To nevypadá vůbec dobře. To vypadá víc než blbě. Já potřebuji hromadný heal, ještě jenom tak se docela hodil asi. Yep. No, tak si ty kaput. Všechno trvá dvě akce, to je... No nic, vystřelíme jednou. Tomáš se pravděpodobně obětuje. Skupinová terapie. To už to nepomůže, to by to trošku pomůže. Na to by se mělo možná počkat. Ah, shit. Ještě jedna akce ti zbyde. Okay. Ty musíš sejmout tohodle. OK. Přebijeme, zastřelíme, utečeme. To jsou tři akce. Dobrý. Přebijeme. Zastřelíme. A utečeme. Počkej. Ty mi chceš říct, že z nějakého důvodu já nevidím tohodle. Z nějakého důvodu na tohodle já střílet nemůžu. Ta hra mi chce říct, že na tohodle... OK. A počkej, jo... Aha, tam bylo 39% šance. Jo, asi, že je moc blízko. OK. To není dobrý. Pořád věříš, že to dáš, nebo chceš jen zjistit, co udělá po zničení dalšího tanku? Ano. Obojí. Možná tak trochu. On teďka změnil útoky... Čistě na to dupání. Což není teda moc lepší, ale... Ne. Ten by snad neměl zaútočit. Ah, OK. Tak nic. Tak nic, fuck. Že by došla munice, když vystřelil dvakrát nebo třikrát jenom. Nic nebylo. S tebou sem, prosím. To je daleko. Ne. Ah, fuck. Šajze. Není nic, tak musíme sem. Tyhle ty dva šmejdy by to mohlo zabít. Jo, počkej, já se nemůžu hnout, protože jsou u mě. To je zrada. Tohle můžu sejmout.
Jenže už se nepohnu. Ty máš 3 akce. Jedna akce může být schovat se. Jedna akce může být vyléčit se. A druhá akce může, nebo třetí akce může být vystřelit. OK. Oh, to přerušilo ty rakety. Ne, ne, on má ještě tu. OK. On může ještě střílet, tak nic. Nebo využijeme šanci na přebití. Já mám z toho chutí spíš přebít. Přebijeme. Tuto dost možná sejme, no. Nikol, zdarovaný předplatným Nikole, moc děkuju. Moc díky. Já ho potřebuji dostat z toho rohu, trošku. Moc děkuju. Au, to jsem tak nějak, čekal. Že jich bude trošku víc. Checkpoint, no to je úžasný checkpoint teda mimochodem. Jeden hit, ok. Ona fakt je úplně neskutečně pomalá, to je neuvěřitelný. To si možná přebíjí normálně, to nemá cenu se ani hejbat. Ona tu pistol potřebuje jako hodně, jako sůl. S tebou bychom se mohli přesunout možná blíž, co ty na to? Hlavně já tě potřebuju blíž kvůli tomuhle. Protože Gabe nemá granáty. Dáme Overwatch, jenom kdyby náhodou ty parchanti se rozhodli, že poběžej. Tady není žádný krytí, ale... vyhýlovat se nebo se nevyhýlovat? Co ten granát? Šest kol. Dáme to na sebe. Jsme ho dostali moc do rohu. Já ho nemám teď jako možnost jako otáčet. Oh wow. Na hele, tak náboje mu nedošly a evidentně... Yep. Wow. Gabe to schytal. A rakety. Jej. Bum. Bum. No. Been doing this a long
Aspoň jednoho. Tohle je skvělý, ale... Víte, v čem je to skvělý? Protože já se k té děuře nedostanu. Aspoň jeden. Nemáme nějaký schopnosti, které by mi pomohly. Jo, ona se tam samozřejmě nedostane. No nic, půjdem co nejdál to půjde za dvě akce a přepneme si na sniperku a přebijeme si. Tak a poslední bude Tomáš. Tomáši, ty kráso. No, jedno kolo. Nikam se nedostaneš za jedno kolo. Tak se pojď schovat sem. S toho budou furt líst další a další, to je ten problém. No jako ještě, že ty rakety neníčejí ty kryty, protože to už by bylo trošku dost hardcore. Au. Au. Na, vedle. Musí přebít stejně. Já ho nemám jak otočit, to je ten problém. A tyhle si šmejdi mi se budou furt chodit. Musím ho dostat co nejdál. Co nejdál. Co trefíš? 42% šance. Aspoň něco, hele. Se zhroutilo samo. Dobrý. No jediný, co teďka můžeme udělat asi víceméně, je ho dostat víc jako do prostoru a pak někoho kolem protáhnout, takže on má docela dostřel na tom, na těch svých kulometech. A no, Tomáš to schytává jako těžce tam. To schytá za... Au. Abych ho mohl teoreticky vyléčit ještě. Už to mohlo být aktivní zase. Hmm.
Au, tak nic. Jep, Tomáš je kaput. Tomáš je, já už ho ne to. Wow, Nikol s dalším sabem. Nikole? Ah! 45 boha jeho. Moc děkuju. Co? Je mrtvej. Tomáš je kaput. Hype. Se k němu ani nedostanu. Ryb Tomáš, ano. Přesně tak, Ryb Tomáš. My můžeme jít... Nemůžeme jít sem ani. Ale ani nemůžu jít tam. Do prko... To doufám, že mě nesejme. To doufám, že mě nesejme. On se pohne jenom o takový kousíček. On se ani nesnaží, on jenom odpaluje ty rakety, což mě teďka docela vyhovuje i. Poslední náboj. Deset procent, yikes. To nevadí, dáme to takhle. Aby začal střílet před tím krytem. Tak. A tebe přesuneme sem, hlec. Můžeme dát takhle větší. Teď by mi fakt zavařila další děura v zemi. Ten by měl být v pohodě. Super. Rockets, get clear.
Já potřebuji natáhnout ještě víc. Můžeme s ním můžeme vystřelit na ty zbraně. Welcome Big, vítej, díky za follow. A nic moc nedělá, takže... To jenom, aby se neřeklo. Dobrý, teď se musíš trošku pohnout, kamaráde, do prostoru. Ať s tebou můžu zase začít trošku hejbat. Ten by mohl být v klidu, možná jednou to schytá, ale... Oh! Anyway, heal máme aktivní, dobrý. Záleží, jak bude otočený. No nic moc. Teoreticky bych na něj ale mohl vystřelit. Uvidíme. Ne, to je jako fakt. A hnedka u ní. Oh, naštěstí není ale přímo u ní, okej. On má granát, ne? On má granát. To má, to plánuju, no. To tam nějak mrsknout. I když otázka je, co udělá ten výbuch. A otázka je, jestli se neobjeví zase nějaká další džoura, víš co? Počkej, každopádně, když budu střílet jedna akce a můžu zasáhnout tank. OK, dobrý. No, tam je prostě ta plošina tam, no ten kryt tam se prostě... dva, oba můžem si... dobrý, OK. Tohle to bohužel nezabije, ale ten výbuch. Takže s tebou bychom měli jít... Sem. Výbuch je zabíjí, to jo, ale jestli ty malý jo, toho velkýho jsem nevěděl, jestli to zabije. Protože ty mají 220 zdraví, ten měl 500. To byl hezký zásah, ale to byl crit, ne? Kurňa, buď jít strašně blízko. Pakinka. Teď je otázka, co s ní? Protože já buď to na něj můžu vystřelit. Jenže když na něj vystřelím, on se otočí a bude pravděpodobně útočit na něho. OK, v pohodě. Ale když na něj vystřelím, tak tenhle na něj zautočí. Nebo můžu nastavit Overwatch sem, aby se zachránila v podstatě.
Že když se neotočí, tak bude útočit na něho, který je docela podsuchanej už. A granát tam házet nechci, protože se ho musí nechat. Těch šancí nebudeme mít tolik. Radši vystřelíme. A teď jde o to, že on může taky vystřelit, jenže to moc neudělá. A nebo se pro jistotu vyléčit. Takže se pro jistotu vyléčíme. Střílí ta druhá? Jo, střílí furt. Ok, dobrý. Myslím, že už je tak poškozená, že nebude střílet, ale jsme jí skoro nic neudělali. Teď je problém, že se zase otočil tak blbě, že... Já musím zase natáhnout víc tam do prostoru. Oh, wow. Ready to engage. Aspoň takhle. A takhle. Ještě počkáme na akci. Pepik! Nazdar Pepiku! S Rysabem. Kuk, nazdar! Kuk! Kuky tobě! Oh, oh, oh! Oh, to nezasáhne, to nevadí. Ok, musíme se pohnout odsaď. Ty musíš ale zabít, jo, ty ho nezabiješ, ale tou... Oh, jednou. Fuck, musíme dvakrát. Jednou. Ne, ona minule, to si dělá srandu. Ohohohoho. Tak to je blbý. Protože když se pokusí pohnout, tak on jíš... Teď je otázka, jestli přežijeme to jeho švihnutí. A když přežijeme tohle, tak nepřežijeme to druhý. Takže já musím doufat, že přežiju ten výbuch. A hlavně, že ho teďka sejmu. Počkej, ona má ještě akci? What? Ok, jsem nějak nedopočítal. Tak nic. Se pojď schovat. Mi nějak nedošlo, že má ještě akci. A ty můžeš střílet ještě... Nemůžeš střílet. Ty se schovej. Přebij si. Jeez. Pojď dopředu ty šmejder. To by šlo, to stačí. Tahle ho dostane, ta pravá, možná trochu, ale... To by mělo být v pohodě. Hlavně zůstaň takhle zády. Hlavně takhle zůstaň zády. Oh, no. Ne, oni jsou u ní hnedka.
Ah, fuck. Jak to uděláme? Jakou mám šanci na zásah? 65%, to je málo. já nemám mě nechybí žádný zdraví, okej. Okay. Takže buď se můžu přesunout a pak vystřelit. On se otočí, když pokud to nesejmu. A on ho dorazí. A otázka, co bude s McKaylou, protože ta se nemůže hnout. Tam může hodit granát si pod nohy. Počkej, tam může dát pod nohy granát. No jo, jenže to jí nepomůže, protože když se pokusí... To. Ok, takže může hodit granát. To je ale asi za... prvé uděláme tohle, ten největší hnus. Nice. Tak to vyšlo krásně. A ty se mi tak přesuneš, holka. Kurňa, semhle nebo co nejdál? Co nejdál? Co nejdál od něho? Tak, dobrý. Ty ne. Sit. Sit sem. Napal mu to do tanku. Pah! Dobrý, ok, tak nic. Aha, to je úplně konec. Ty vole, já ti snad zatleskám. Aha, já jsem nemusel vůbec tam ty, ok. Legendární Impact Barrel, 30 damage. A disrupt. Děkuji uši. Oh, wow. 3 casey. To byla pěkně dlouhá mise. Pěkně hnusná mise. Wow. The bigger they are, the harder they fall. Achievement, ok. Ryb Tomáš, ano, Ryb Tomáš. Ten mu udělal velkou damage, ale. I just saw Ukon get his head blown off. And stand right back up. What else aren't you telling me? Jo, furt to zaznamenává s tím. The cog put me here before. We're keeping secrets, got good people killed. And some secrets also keep people alive. Now do your job. Hodinu a půl, něco takovýho, no. Jako celá ta mise určitě, no. Samotný boss byl docela dlouhý, ale tak jako... So... You're all wondering why we pulled away from the fight. Hmm? Oh. Frankly, we're not ready for it. Posouváme se někam? Jiný prostředí bude? Něco jak v Diablo? Right now, all we have is grit. Which is why your on-the-job training starts today. Look, I don't like it any more than you do. But if there's one thing that the cog is good at, it's making soldiers, you know that. So, we learn what we need, and then we kick Ukon's ass back underground. I'll be overseeing a group today. Major Redburn will take you through your paces later. Lucky me. Now, let's go squash some grubs. Yeah! Ryb Tomáš. Ach jo, no, škoda no. Škoda. Sid dělal teda nechutnou damage. Větší než on. 20 killů, 3 exekuce. 16 killů, 5... Počkej, ty statistiky, on měl nějaký killy, ne Tomáš? Za co? Určitě měl něco. Times down, to měl určitě dvakrát, jako že byl dole. To je škoda, že to neukazuje, když je mrtvej. Jej.
Seznam byl navýšen o 7. Že já můžu mít 4 další, já můžu mít... Cože to je? 7 jich máme, 11 jich můžu mít. Takže 4 další, ty 4 další vojáky můžeme mít. A OK. Máme tady nějaký nový naverbování. Můžeme naverbovat, teď máme snajpera, máme 2 snajpery, nepotřebujeme snajpera. Potřebujeme heavyho a ten tady není ani jeden, což je docela blbý. Jsou tady 2 vanguardi. Tenhle by byl docela asi dobrý, hele. Level 3. Tohle taky vanguard. Co jsou ty zachránění? Takže ty můžeme... Confirm. Dalšího snajpera? Chceme dalšího snajpera? Můžu já je vyhodit? Asi je můžu kdykoliv vyhodit, ne? Nebo nemůžu? Uši, teda, že zrovna klikám na tebe, sorry, ale... Jo, můžu je tam delete. Tady. OK, můžeme je deletovat. Teda doufám, že to neznamená, jako, že je zabijeme. Ale každopádně, tak to jako já to narekrutuju, víte co, to level 3, to je slušný, proč ne? A vezmeme dalšího skauta? Já mám jenom jednoho skauta. Takže kdyby náhodou... Dobrý. No a pak musíme někdy získat heavyho ještě. Tak a my jsme získali nějaký nový super special legendární impact barrel, což dáme tomu našemu hlavnímu kápovi tady. To by dáme... Jo, mimochodem, když znovu zapnete hru, tak se vám všechny zase věci označují, jakože jsou nový, což je docela otravný. Dneska, jak jsem to zapínal odpoledne, tak se mi to všechno označilo, že to bylo všechno nový. I když byli vybavený už někým, což bylo velmi stupidní. No, já ti můžu dát, jo, přesnost, ale to je úplně na prdpač. To ti sebere ammo a já nechci, aby ti to sebralo ammo. Jo, zase to udělalo, zase tam byly nějaký ty nový. Nicole, no, jo, vidíte to? To tady, dole, ten in use, jo. Okay. Hele, my si tyhle ty věci probereme, nebo já si je proberu tady, já si tady udělám pořádek, pak... Já si tady pak udělám pořádek svůj. Máme pak nějakou misi, co tady je, mise, optional objective, control mission. To si asi udělám, nějaký misi si projedu sám. Když to nebudou vyloženě jako příběhový. Tady není nějaká... Tam není mise story mission, to by tam bylo, takže tak. Odevřeme bedničky, co se v nich skrývá, 7 crit chance, nic moc. 7 accuracy bonus. 30 damage, okej. Okay. Je sranda. No dobrý, tak to jsme porazili prvního bose, tak bylo to teda... Nebyla to žádná sranda a to není kdo ví jaká obtížnost, takže ta hra je i docela těžká.